Hej, to by tu drugi ważny typ, tu trzeci był hižo w juniju, som ja naraz dostał jako przedsedenie przeproszenia na KSZE-konferencję do Kopenhagena. A som tam miał tu składność smyć ryczeć przed tym wysokim gremium o sytuacji Serbów, a tuta KSZE-konferencja je miała jeden z ich głównych nadawków ryczeć o prawach narodnych mniejszyn w Europie. Myśmy kaž prajne byli jeszcze dzielone kraje, Wukodna a Zapadna Niemska, a tohle są tam dwoje niemskie delegacje na tym kongresie byli, ja som przysłuchał tej Wukodnej. A případ je co, že po mojem referacie, když jsem tam dělal, šišel ten návoda západní skupiny a právě cíž, můžeme zhromadně obědvat, můžeme veli prašeno na vás. A poz toho nastala dvouhodžinská rozmova a oběd, co jsem já prvníkrát těm zamovitým západníkám pravič době, že tu jsou Serbia, jaké právo nemají, jaké představony do příchodu mají, že to očekujeme, když se Německa zjednočí, etc. To by byl ten druhý nástrok, kde jsem se potom skoro měsíčně do Bona podal a s tutými lidmi jednal o tom.